nějakou modelku od jinu. Tady máme modelek hodně, ale valašský. Tak jsem myslel, že přišla modelka ze Slovácka a ona to je malířka, Slovácka. A tak mě napadlo, jak stojí u těch obrazů, že zatímco ona má k vyjádření své blůzky potřebuje mnoho čar, tak k vyjádření svého pocitu potřebuje, a postav potřebuje málo čar, když se tak dívám. To je úžasné. To. Takže já vás všechny u nás vítám v naší galerii, která je v nejstarší budově města. Nám se nic staršího nedochovalo, než máme toto. Byla to první radnice Setína v době, kdy ještě Setín byl jenom tady na kopci a nebyl tam dole pod kopcem, tedy za vodou. Ty dvě města byly rozdílné a spojily se v roce 1850. Takže já vás tady v této historické budově pěkné vítám a jsem moc rád, že jste přišli s tak mocnou skupinou, to je úžasné, my jsme měli otevřít všechna okna, kdyby bylo teplej, ale zase by nám bylo nebo vás hodně slyšet. Takže vám za to moc děkuji a přeji vám, aby se nám, kteří jste přijeli, aby se vám na světě nebylo. Myslím si, že teď, jak tady bude opět zvířka, mnoho lidí navíc na Setíně, takže budeme směrovat taky sem. No a